Ahoj, tady je Honza Strouhal, Bushcraft School. Vítejte u sledování dalšího dílu ze Severní Austrálie z Buše. Dnešní díl bude na téma hledání vody v období dešťů mimo povrchový zdroje vody, jako je potok nebo řeka a mimo spolíhání se na déšť, aby jsme mohli nějakým způsobem vodu zachytávat. Je to v rámci nouzové situace, kdy se vydáte v období dešťů, dešťů do divočiny, do buše a ztratíte se tam a budete tam třeba tři dny bloudit a nebudete moc narazit právě na povrchovou vodu, po případě ani nezaprší. I to v období dešťů se stává, že třeba tři dny v kuse vůbec neprší. Praží slunce je 30 stupňů plus a klidně víc. A opravdu ten člověk je vystavený potom možnostem na dehydrataci a tak dále. Když se kouknete takhle kolem mě, tak ta bůž vypadá v podstatě všude stejně, když to tak řeknu. Takže opravdu je jednoduchý tady zabloudit a je potřeba dávat pozor a orientovat se. A teď si ukážeme způsob, jak najdete vodu v období dešťů právě, když neprší a v podstatě nemáte povrchový zdroj vody, jako je potok nebo řeka. Základ je najít si stín, to znamená stín, kde je chládek a kde nepraží slunce, takže máte pravděpodobnost, že v podzemí ta voda právě ještě zůstala. Já tady mám zase jeden dlouhý klacek, který mám jednak jednak proti hadům a e, oporu a zároveň mě teď poslouží jako indikátor. Když zabodnu v podstatě, když tady šlápnu, tak ta půda je, půda je měkká. A když zabodnu ten klacek hodně do země, podívejte, jak tam krásně zajel. A když ho vindám, tak se můžete kouknout, že je vlhkej. A to znamená, že tam je voda. Takže to je první indikátor. No a další věc, co zbývá už je, jenom začít hrabat. Takže já jsem si tady pořídil e, klacík a zkusíme si kousek vyhrabat a uvidíme, jestli najdeme vodu. Pomůžeme si, pomůžeme si rukou. Koukejte, jak je to mokrý, vlhký, jak se ten písek lepí na klacek. Takže když tam šáhnu teď rukou a vindám, tak můžu cítit, jak ten písek je mazlavý a můžu, můžu vidět už i vodu. Jo, slyšíte, je tam, je tam voda. To je to, co jsme hledali. Přičemž jsem někde rukou poloket v zemi. A vidíte, mám mokrou ruku, tečou mi z toho kapky a ta, ta voda. Já ji zkusím nabrat. Jo, ta voda tam je. Teďko teď teď, teď je potřeba v podstatě udělat to, že ještě párkrát zahrabete víc do hloubky, abyste vyčistili, vyčistili hlavní díru a ještě to víc narušili, aby se tam dostalo víc vody a necháte to usadit. Ta voda bude teď vyvírat nahoru postupně a zároveň se vám bude usazovat, usazovat ten písek a kál. A stane se právě to, že že třeba za, já nevím, 20 minut plus minus, tam budete mít slušný množství vody, usazený, usazený kál a budete se moct napít. Je to opravdu nouzová situace, přičemž se na týdle znalosti dá přežít. Je to v období dešťů, je to v období dešťů, protože jak prší často, neříkám každý den, už jsem říkal, že třeba tři dny nemusí pršet, ale jak prší často, stává se, nebo stane se to, že ta půda je nasáklá tou vodou a právě pak můžete takhle ve stínu bezpečně najít tu vodu. V období sucha by to nemuselo být takhle jednoduchý, protože tahle ta krajina takhle okolo, ten porost v období sucha vůbec není zelený, ten nízký porost. ta vysoká tráva taková, co mám třeba až po krk, ta není, protože jednak se vypaluje ta tráva, ten porost, aby se uvolnil, vlastně ta řešina, aby se uvolnila nový trávě. A taky kvůli přehlednosti, kvůli lovu. Ale e, věc je v tom, že jak praží slunce v období sucha a vůbec, vůbec neprší, tak dochází právě od, od, vlastně od vodu té vody pryč, vysychání. Vysychají velký povrchový zdroje vody, jako korita řek, jak potoků. Takže to je právě ten problém a to, e, to je těžký potom najít, najít vodu v období sucha. To byste museli hledat zase ve stínu tam, kde je prostě stálej chládek u kamenů, e, takhle pod stromama e, a hlavně třeba, když byste kopali, tak i v korytech e, vyschlejch řek potoků, ale zase ve stinných místech, kde je chládek a e, snažit se narazit na tu vodu. Takže tohle je jeden ze způsobů. Zatímco jsme mluvili, tak se mi tam voda, voda krásně hromadí. Takže tohle zapamatovat, protože v nouzových situaci vám to může zachránit život. Já vám děkuji za pozornost a těším se brzo u dalšího videa. Naschledanou.